Takže ahoj, zase vás zdraví Martin u našeho technického modu. A co tady máme? Jo, tady, Martínku v MC. Mám trošku výpadek, takže vůbec nevím, co jsem v minulém díle dělal. Vůbec nevím, kde jsem, ale vím, že to byl první díl, takže to nebyla nuda. Čekáme, jestli mi to načte. Se mi křičí notebook. Přemýšlím, že jelikož je venku zima a sníh, takže bych s tím zales na sníh. Bych mi trošku uchladil, takže kde jsme? Jsme v baráku, čekáme chvilku, až se to asi všechno odsekne. Jo, zapnu si stopky, to nějak minule, koukám, že mám nějakou helmu stýlovou. U sebe tradičně bordel. Takže všechno házíme. Koukám, že mám nějakou zásobu dřeva a nějaký iron, takže já se dám vypalat iron. Asi taková jo, tady si mi dělá dokonce jídlo. Takže to vyndám, dám tam iron, jídlo se nechám u sebe, tady to uklidím. A co v dnešním díle? Nevím, vůbec nevím nic, takže... Chtěl jsem si udělat torčky. Přemýšlím, že teda se možná vrhnu na branch. Udělat si nějaký ten branchik, ať můžeme začít trošku něco hledat. Tak, tady si uděláme nějaký torčky. Budu potřebovat styky na žebříky. Udělám takový ten klasický quick drop přes vodu, takže tady si vemu kýbl. Dám do něj rovnou vodu. Není tma, není noc, není. Omlouvám se, že jsem to trošku koušel, ale mě vždycky, když to zapnu, tak se mi to chvíli takhle strašně laguje, než to všechno načte, já nevím. Přitom nějak extra slabý notebook nemám, ale spíš jde o to, že se mi špatně chladí, takže to křičí furt a jsem to nebude slyšet na videu. Jo, chtěl jsem dřevo, určitě. Budu potřebovat hromadu žebříků. Otevřu si úroveň, na který jsme, 64, takže 54 žebříků budu potřebovat, takže to je hromada tyček. OK, takže já si to udělám taky žebříky. Takže kolik máme? Já už ani nevím, kolik jsem, takže takhle. Mi nevyjde, co? Ne. Tak ještě uděláme pár tyček. Tak, OK. Takže žebříky máme. Vodu máme. Cedulku si udělat na quick drop. A zbytek můžu uklidit do bordel truhly. To můžu uklidit. No, sekirku si můžu nechat u sebe, kdybych to někam plásnul blbě. Kamenný krumpáč si vezmu. Lopatu mám, takže bych měl mít všechno. Já přemýšlím, kam to plácnu, než se teda vyspím. Uvidíme. Ještě se můžu podívat ven, jestli se mi... Co se mi tady udělalo? Nic mi nevyrostlo. No, to je jedno. Jídlo máme, ale myslím, že jsem měl to jídla víc, ale nevím, kde ho mám. Jo, u sebe, dobrý. Takže já to asi skopnu někde... Tady třeba, to je jedno. No, u toho štěrku zrovna. A jedno nevadí. Štěrk miluju teda upřímně. Tak, OK, tady bych si to mohl zadělat něčím, protože tady mám to dřevo. No, štěrkem určitě ne, to mi zase napadal na hlavu. No, jak říkám, dnešní díl bude zase nudnej. Jako tradičně, jako jsou všechny první díly. Když se dám torčku, ať vidíte taky hlavně vy. Já vidím teda dobře, ale videa jsou vždycky trošku tmavší. A než dělám ten kamenný krumpáč. Jo, já jsem si se mohl dávat taky třeba jakože torčky a jakože žebříky, co? Bych se pak dostal zase nahoru. Já si sem ještě vylezu znova. Šup. Tak. No, je to prostě klasický branch mining, že jo, dolů se skočí do vody a ať je to rychlejší, nahoru bohužel po žebříku. To už tak rychlý není. A jak se mi seká myška. Takže zase klasika žebříky.
Jak jsem říkal, chci dávat všechno, asi všechno na video. A je to lepší, než zase. Abyste si pak nestěžovali, že nevíte, co tam bylo. Tak dále, a tak dále. Jediný, co tam asi nebudu dávat, tak budu chodit na ten branch, akorát třeba když najdu nějaký diamanty, tak je tam určitě nechám na video. Jo, rozbil se mi krumpik, tak to dáme takhle. A koukám, že tady máme měď. Máme uranium dole. Se bude 100% hodit. Takže já to vezmu. Já to vezmu takhle. Opět jsem zase zapomněl žebříky. Takže hopla. Torčka. A vezmu to uranium. To chci domů. A asi pokračujeme. Nemusím koukat ani, jak jsem vysoko, protože by mi to mělo být na ty žebříky. Měď vezmeme taky domů. Sebehojit na kabely základní do začátku, výborný. Přemýšlel jsem, jak budu řešit elektriku. To vždycky na začátku nějaký, jako dělat si to přes palivo, přes uhlí a takhle. To je takový moc, není to moc efektivní. Láva je dobrá, ale chtělo by to tahat lávu z nedru. Jenomže na to je potřeba zase enderperly, chunkloadery a tady ty věci. A nevím, jak to bude s endermanama, protože na ty jsem měl vždycky smůlu, když už jsem nějakýho našel, tak to mi z něho stejně nic nepadlo. A tady máme tin. To taky máme rovnou, tady nenecháváme tady zbytky. Ten se bude taky hodit na obvody. A si všechno ukážeme, všechno bude. Jenom říkám, tady ty první díly budou takový hodně nudný a nebude to pravý ořechový, no ale tak to všichni známe moc dobře. Samozřejmě žebřík jsem zapomněl. Koukám, že už budeme dole, že to je docela rychle, čekal jsem, že to bude pomalejší. Hopla, hopla. Co žebřík, jde mi to, no jo, paráda. Přesně napočítaný, takže máme zase měď tradičně. Možná se půjdeme pojat rovnou do toho branchu, anebo nevím, nějaký zásoby. Z té budeme potřeba zásoby uhlí, všechno, že jo, takže na to fakt to bude takový trošku nudnější, trošku voničem. Jo, tady nemusím být. Tady taky nemusím být, ale tady potřebuju to odkopat. Kolik to máme? 4 žebříky, jo. Takže ještě jednou dolů. No, nechci se mi věřit, že se mi to takhle pěkně podařilo. Já strče zkontroluju. Jo, 10, takže tady to zase odbouchnem. Jo, pardon. Takže cedulku dáme někam sem. Cedulku dáme 1, 2, 3 sem. Tady tu torčku tady zboříme. Dáme si sem. No proto jsem selek. Ale třeba bych někam dal taky torčku. No a tady trošku vykopu. Takovej předběžnej, taková ta hlavní, neproteče mi to, ne, dobrý. Dobře jsem to udělal. To je taková ta menší hlavní budova, jsem si určitě budu chtít trčit, já nevím, zatím do začátku nějakou pec, nějakou truhlu, abych nemusel furt běhat nahoru dolů. A tam jsem zatím torčku, sem dám torčku, a nějaký zásek. Sem dáme torčku a vyzkoušíme rovnou quick drop. Jestli mi to zabije nebo ne. A jaký se mi to jednou stalo? Měl jsem udělaný přesně takhle, furt mi to fungovalo a jednou jsem si skočil a rozmál jsem se vozem, nevím. Nejlepší pocit byl, když jsem hrál na hardcoreu a bál jsem se, jestli to přežiju nebo ne, tak jdem na to. Pohoda. Takže OK, takže máme nějaký krumpik. Tak já to vidím, že tady rovnou začneme tady rovnou ten branch, nebo to ještě rozšíříme. Ještě to rozšíříme o jednu celý. Tady trošku prostoru, ať se tu můžeme hejbat, ať se to může aspoň trošku otočit.
No a asi pojedu takovým tím stylem, že tady to bude hlavní místnost, hlavní chodba bude tam a tady budu kopat. Takže já začnu naproti žebříku. Koukám, že mi to nemám takhle ještě. Ať je to na obě strany stejný. A redstone, no jo, první redstone, to je vždycky lahoda. Za chvilku budou takový kvanta, že to člověk vyhazuje. Tak. Nezadělat. Tady to zaděláme. Tak, OK. Tak já tady možná zničím ten krumpáč, pojďme stranu na branch. A jo. Redstone. Tak, pojď tatínkovi. Dáme krumpík, pojďme se pát ven. Já jsem teda ani vůbec nepřemýšlel, co bude v dnešním díle. To ještě si budu muset rozmyslet. Máme flint. Dáme si flint and steel. Mohli bychom se podívat, když narazíme na lávu, mohli bychom se podívat do nedru. Jen tak v druhém díle. No, uvidíme. Ten, kdo neví, tak se dá dělat obsidián, nemusíte těžit tady na Narboxu a dá se vyrobit z celek. Uděláte si z tynu celky, naplníte vodou a lávou a vždycky dvě celky s vodou a 2 s lávou rovná se ten obsidián. Takže nemusíte dělat hned do začátku diamantový krumpáč zbytečně. Takže tady to všechno vezmeme, všechno bereme do začátku, to je jasný. A modrý redstone, neboli nikolit. A říkám tomu modrý redstone a dává to superový expy. I když potom jediný využití tady to, co si tak nějak vzpomínám, já jsem dlouho nehrál, tak vím, že se to používá do mass fabrikátoru, který teda bohužel v Narboxu je vypnutý. Dá se tady stavit přímo nějaký ten UU fabrikátor, já vám to tady někde osvítím a nevím kde tady. UU fabrikátor, který je přímo od diamanty, no jo, to je lahoda. No jo, to je pecka. Tak to je pěkný. Hned si najít diamanty, hezky na videu, abyste mi to věřili. Takže já tady vytěžím všechno, kromě těch diamantů. Možná, že si počkáme, no já stejně budu potřebovat diamanty na enchanting table, takže bych je rovnou vzal, nebo vzal si jenom ty 2, no uvidím. Když to všechno roztěžím teda, tak koukám, že tady toho je, to je hrozný. Asi budu mít tady rozkopaný do aleluja. Ne, málem jsem si vzal diamanty, když by to bylo stejně jedno, ještě potřebuji. No to už docela úspěšný, tyjo, druhý díl, hned máme diamanty, parádička, jak se mi to líbí, jak by to bylo vždycky, já vám sem nagovím aspoň takhle provizorní torčku. Tak trošku vidíte, myslím, že jsem slyšel zombajze. Já mám teda trošku stažený zvuky, protože pak to hrozně řve, jo, tady jsem nechal ještě tin. A ještě jeden. A ještě jeden. A ještě jeden. A ještě jeden. A už to říkat nebudu, prostě hromada tinu. Do tolika už počítat neumím asi ani. Takže zaděláme šindoury, zadělávám všechno, nemám rád, když je to takový hnusný, takže chvilku vám tady zhasnu, než to zadělám. Au. Jo, já přemýšlím, ježiš, kam jsem se to prokopal. Takže, a to můžu zadělat. Ne, že by se mi to chtělo zadělávat až tamhle, jo, ale... zaděláme to, ať to máme hezký. Když je to jenom... no, to je ono. Takže se mi to občas prostě sekne. Nevím nic, nevím, která by je. No. Takový nápad si tady zadělávat ty diamanty, co? Bych je pak našel. To nechám takhle. Tak. Jako tady si ani to nemusím dávat na mapku, protože stejně vím, že tady jsou a stejně na to nezapomenu, protože jsou to jediný diamanty. Co, že bychom šli ještě o kousek dál, ještě můžeme, co? Já jsem teda hodím zase torčku někam, sem. Já tady zničím ten krumpáč, stejně jako nevím, co ani pořádně dělat, ano, jsem si tu torčku zase odbouchnu.
Tak, aspoň bylo nějaký zásoby. Chtěl by to nějaký železo. Na nějaký, udělat si aspoň nějakou základní zbroj. Protože nechci se tady nějak pohybovat. Když tak chvilku moment, já jsem hned zpátky. Tak já se omlouvám, jsem zpátky, měl jsem hovor trošku delší. Bez nic, co jsem to chtěl dělat, jo, těžit, že jo. Pardon, nějak jsem úplně teďka vylít z formy. Takže pokračujeme v tom miningu. Když se zničí krumpáč a lávička. A moment, teď se máme nějakou, tam je železo. Další láva, zlato. Jestli mohl zkusit možná kousek prokopat. Co je tamhle vzadu ještě? To nevypadá moc bezpečně teda. A je stříbro, myslím teda. A kláva se hodí na ty celky, jak jsem před chvílí říkal. Takže opatrně. Další diamanty, tak to je nádhera. Škoda, že jsem si vzal kýbel, nenaplnil jsem se ho vodou, tak já to tady takhle zadělám provizorně. Hopla. Hopla. Tam je pokročuje dungeon. Přemýšlím, kolik tady těch diamantů je, že bych je rovnou třeba i vzal. Ale asi jo, vypadá to, že jsou tady jenom 3. Já to ještě trošku zadělám, s tím budeme nějaký do začátku potřebovat a než bude fortunka, to chvilku potrvá. Tak. Už to mi tam nevadí, dobrý. Já sem dám torči. Vytěžím tady ty 3 diamanty. 4. To je dobrý, ještě se mrknem sem. Co tady máme? To je nějaký uhlí, to bych taky mohl vzít rovnou. Mr. Creeper. Tak to vidím na to, že půjdu asi zpátky. Nebo jestli jsem tak dám blok, ať mi sem nevlezou. Ještě se mrkneme sem. Hopla. Trošku já jsem, torčky, jak vidíte. Zlato. Tamhle je železo, proto si skočím. Tady je blbě tekoucí láva. Takže já ji tady trošku zadělám. Šup, dám se mne torči. Hlavně, abych se nestratil. Tady vezmeme železo, tak paráda, máme u sebe 4 diamanty, tam jich pár bylo, už nevím koliko, tady jsou ještě safíry. Ty vezmu taky, jenom jeden, jo, škoda. Redstone, to zatím nechám. Ale jako je to tady pěkný, možná v příštím díle se sem půjdem podívat trošku na průzkum. Teďka určitě ne, protože tady u sebe nemám krumpáč nic. Jenom tady vemu to, co se mi hodí, což je teďka momentálně to železo teda určitě. Ještě jedno. Paráda. Celkem hezký. Jo, tady to je z toho Mistcraftu, z tomu craftingu, ty shardy. Tady je železo. Já jsem ještě jednu torčku a tady mám ty shardy. No, myslím, že ještě se mrknu sem a tady vemu ještě ty rubíny a jdem. My se taky kam prokopali. Lapis. Tak ještě tady to uránium vezmu a jdem. Tam už nejdu, abych se ztratil. Tady jsou ještě green safíry, tady jsou emeraldy, to jsou green safíry, zase to je něco jiného. Já jsem si to vždycky plet hrozně. Vždycky říkám, hele emerald, paráda, houby. Takže já jdu zpátky. Další láva. A abych tady teda mohl jenom vzít takový to, abych si doničil ten krumpáč. Jo, netahám domů. To je celkem úspěšný díl. 2 diamanty najít v takhle krátkém čase, to jsem docela spokojený.
Většinou mi to trvá tak týden, než najdu první. Jo, tady jsem nepřišel. Tady jsem přišel, že jo? Říkám to dobře. Teď dám radši torčku, ať se mi tady nic nespavne. No, nemám už i torčky, takže tady to dotěžím a jdu. Tak pojďte ke mně. Mohl by to zničit ten krumpáč rovnou. Tady ještě můžu vzít to uhlí, tady to je myslím, že stříbro, zatím nějak nepotřebujeme. A pojď. Krumpáč je nesmrtelný, koukám. Nějaký Unbreaking 50. Nechce se mu. No. Tak je to. A teď už definitivně jdeme. Teďka přemýšlím, kudy jsem sem přišel. Hoho. Tudy, jo, tady byla ta láva, tady dolů. Tady vlastně byl ten creeper. Opatrně, lávička. Tam je, myslím, že vzadu buď to se blízká Shard nebo Enderman, ne, to je Shard. Ale jak to tam svítí fialově, tak člověk neví, jestli to je Enderman, jestli se tam zase neportuje nebo něco, já se nažeru. A půjdeme domů. Podíváme se, kolik jsme toho natěžili. Pardon, že jsem byl stichá, jsem ještě musel odepsat na SMS-ku. Venku je tma a čumí tam, Enderman. A druhé, kdybychom se šli na ně podívat zblízka. Co? Pojď Endermane, pojď. No pojď. Do nohou. Tak to bude jistá smrt. Tak to mi nevyšlo. Pojďte ke mně, věcičky moje milovaný. No, aspoň, že jsme neumřeli nikde v lávě, že bychom o to přišli. Enderman vzal roha. Tak máme první smrt, no, tak to nevadí. Máme pavouk. Se tady taky mohl trošku osvítit, tu můj děuru. No, tak už je ren. Já si smažu ten dead point. To se mi povedlo, opravdu povedlo. Víc jen tak nemám žádnou zbroj, nic, a jdu se na Endermana. Paráda. Takže vidíme veškerý bordel. Podívám se, kolik mám natočíno. Nejsem si opět jistý s časem, jak to natáčím, protože jak jsem telefonoval, tak jsem zapomněl stopky vypnout. Nebo dát teda pauzu. No, nevadí. Takže diamanty máme. Jo, já bych vám mohl ukázat, kolik tady máme toho. Tin orky tady nějaký máme, tak já si dám vypalovat, aspoň takhle. Bych si mi mohl udělat ještě nějaký pece. Je to rychlejší. Takhle. Pece bychom mohli jak někam už konečně normálně plásnout, protože jsem si uklidil úplně všechno, já jsem si uklidil všechno, já vlastně nemám krumpáč jenom. Uděláme si krumpik, tady máme nějaký ty green safíry. Jako spíš si dělám ty krumpáče přes tady ty drahokamy, bych to řekl česky. Takže je to takový, nevím, takový všelijaký. Je to rychlejší, jo, a oni docela jste viděli, že jich tam bylo hodně. Já to plásnu sem. Teď to bych mohl přesunout, když nevím, proč to dělám, když stejně tady ještě nemám nic jako zařízenýho. Tady to rozkopem. Dáme to sem. Ten krafťák bych mohl takhle zavrtat do země. Nějaký uhlíčko tady máme už konečně, takže já to tady trošku rosto. Trošku to tady rozdělám. Tak, sem. Sem a zbytek dáme sem. Já bych ještě teda udělal v rychlosti ve zbytku ty celky. Tady máme ty ingoty, tady máme iron ingoty, ty nepotřebujeme.
Kýbl máme, kýbl bych si mohl jít hned nabrat vodou. A budu potřebovat zásoby, takže asi ještě to bude takový... Aha, mě bouchnul creeper za zádama. Šikovnej. Ne, on mi zničil políčko, ne, to je kus vola. Ach jo, skoro mě zase zabil. Tady mám nějaký semínka. Zlatý creeperové, všichni mají rádi, až na mě. Užili jsme, to je hlavní. Tady ukradnu hlínu, tady stejně takhle blbě roste. Jak je někdy zadělám možná, ale stejně tady asi bydlet nebudu, ale... Si pamatuju nějaký semínka v truhle, abych to tam zase rozsázel zpátky, že ta tlaková vlna to všechno zničila samozřejmě. Ničitel creeper. OK, tak to máme. Já jsem vzal ten safír u sebe. Jedno. Tak OK, teď to hodíme sem. Takže tady máme nějaký tin. Já jsem si tam ten tin hodil asi zase do truhly. Já že bych vzal tin a tin. Takže takhle se dělají ty celky z toho tinu. A jich udám to určitě víc. Takhle, kolik to máme? Stack a 8, možná udělám rovnou 2 stacky, protože ona, když to uděláte ten obsidian, tak o ty celky přijdete. Takže je lepší toho mít víc než míň. Takže ještě kolik? Ještě něco málo. To tady můžu vlastně nechat vypalovat, že bych skočil za tím provodu teda. Podívat se na creepera. A tady někde zatím koukám, že je řeka. Když si uděláte stack vody, stack lávy, tak budete mít 30 obsidiánů. Takže já se tady takhle ponořím a pojedu. Fí, a jdem. Trošku to tady vybereme. Hlavně se neutopit. By byla hodně blbá smrt se utopit. To už teda jako zlatý creeper nebo zlatá láva. Kolik to máme? Až bude stáček. Stack vody je v pohodě, určitě ten stack té lávy. Tak, to máme. Když si vezmeme domů prasátko. Jo, mě ten Enderman lákal, mě on lákal, já jsem si ho chtěl vzít třeba Enderperla. Ale mohl bych si taky, až bude stříbro, tak udělat si atamy. Jsou takový speciální díky přímo na Endermany, že jako hodně je zraňujou. Jsou super. Sice se strašně rychle, tak se i jako opotřebovávají a ničej, ale tak potřebujete na to, myslím, že tyčku a 2 stříbra, tak to je docela v pohodě. Nebo tyčku jenom 1 stříbro, jak nějak. Tamhle ten magický strom, to je hezký, jo, já se nějak dopravím domů. Koukám, že jsem to vzal někde. Já mám vodu tady a běžím pro ní úplně někam do kša. Takže OK, jdeme domů. Dáme zbytek celek. Mohl bych se najíst. Samozřejmě, že to jídlo jsem si nechal tady. Ještě potřebujeme... Kolik to... Vyjde mi ten tin vůbec? Možná, že ani ne. Ne, nevyjde. Takže asi... Tak to je jedno. Já vemu to, co mám. Skočíme si dolů ještě. Kolik máme? Já mám teďka tady 31 minut. Jdeme tomu nějakých 25. Takže asi udělám tady to a tím ten díl se ukončíme. Tady máme ty diamanty, samozřejmě musím se podívat, jak jsou krásný, jak se blízkají, jak na mě čekají. Takže tady vezmeme nějakou lávu. No tak, abych tam nerad spadnul teda. Hopla. A ta láva až mě tamhle. Matricky vezme jakoby ten zdroj té lávy, ten blok celý. Tady to vzít už nejde, bohužel. Nejlepší je, když je ta láva docela jako, když je hodně hluboká, tak se bere dobře.
To je rychlost. A si tady můžu vybrat jak celou. A pak tady bude tma, protože nemá u sebe ani chytře torčky. No, ne, že bych byl blázen, ale furt si tady také skáču okolo té lávy. Jo. Paráda. Tak pojď sem. Pojď. Jo, takže láva pryč. Já bych tady mohl vzít ten tint. No, kašlu na to. Tady byla lávy, tady je lávy hromada. Ježišmarja, to je krása. Dobereme ten zbytek. Se mi zdálo, že pod tou lávou něco je, ale se mi jenom zdálo. Takže dobrá. Jdeme zpátky. Jo, tak se dělají ty celky, vezmete prostě 2 a 2. Jo, a máte obsidián. Super. 24 obsidiánů, nemusím dělat diamantový krumpáč, výborný. Ušetříme diamanty aspoň. Máme na enchanting table, když nemáme knížky. Jo, mohli jsme se podívat příštím díle nějaký průzkum v okolí, najít třeba nějakou vesničku, vybrakovat jim tam ty baráky od knihoven. By bylo možná nejsnažší udělat si nějaký enchanting zatím. Zatím třeba i na nižší levely, stejně jsem přišel o svůj level, a jinak kolik jsem měl, jsem jako 25, asi nemám nic. No. To je jedno. Tak já to vidím tak, že bych mohl jít více tady steel, flint. Udělat si portálek do nedru. Dám to nám bez tak obráceně zase. Jo, tím tam dávat nemůžu. Jo, obráceně, výborně. Tak, a že bychom si tady postavili někde portálek. Někde na kopečku. Někde dál od baráku, ať nám to nedělá takový ten hnusný zvuk. Třeba tady. Tady to je pěkný, tady se bude výjímat. Bude vidět z dálky, jak září. Takže pleskneme ho sem. Takhle opla. Bohužel tady ještě ty portály nejdu dělat v té velikosti, jakou člověk chce. Hlína. Hop, tak. To je pěkný. Jo. A máme portál do nedru. Jdem tam ještě podívat, než to ukončíme. Doufám, že tam zase neumřeme. No, chtěl by to najít nedru. Pevnost. Na vardy. Na ty houbíčky, aby jsme mohli dělat nějaký... No tak tohle to je bomba. Tak jako portál přímo v pevnosti, no tak to je super. To je super. Ale to se mi v životě nestalo. Ježiši Blaze, Ježiš Blaze. Nechoď tam, vole, umřeš. A jo, už se zapálil, už se naštval. A to i také v rychlosti proběhnu. A až se mi to přestane teda jako trošku kousat, to je hrozný. Jo, tady nic není. Doufám teda, že něco vidíte, když nemám torčky, ale já bych tady mohl zapalovat, že jo. Něco i také vojínky místo torček. A mohl bych do toho třeba ještě vlézt a zapalit sám sebe. Bylo efektivní. Co je tady? Tady to ještě odbočuje. A tady už to končí. Jo, co je tady ve okýnku? Koukám, že tamhle ta pevnost pokračuje. Ještě bych mohl tady. Hlavně neběhni do toho ohně, vole. Jo, má to zasíná, aha. No tak to je jedno. Vždycky ho také na chvilku rozsvítím, ať vidíte, kam jdu. Oho, tady to končí. Máme nic není. Tak sice v pevnosti jsme, a tamhle pokračuje pevnost. Já tam jenom takhle nakouknu. No, nevím. A asi to necháme na příští díl. Ten průzkum toho nedru. Jsi ještě vypadat, co je tady, ale... Tam ještě ten Blaze, nebudu odešel. Jo, máme houbičky. Au, a skeleton k tomu. Ne, Archante. Nezabij mě přece skeleton, jo. Ale zabij mě možná Blaze, takže šup domů. A dole jsou houbičky, paráda. Takže příští díl víme, co budeme dělat. Dáme si farmu na houby. Výtečně. Takže dobrá, a máme zase noc, tak já rychle peláším domů, jako život.
No, ona mi možná o život půjde brzo. A pla. Máme už zombíci připravený, takže já jdu domů. Takže myslím, že dnešní díl je docela výborný. Já si takhle uklidím věci. Spíme se. Takže máme diamanty, našli jsme okamžitě pevnost, našli jsme netherwardy. To jsme našli jsme pár zásob, máme portál do nedru vlastně. Jednou jsme umřeli, takže myslím si, že dnešní díl je docela vydařený. Máme branch, takže super. Takže já se s vámi pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám video bude líbit. Když jo, tak určitě můžete napsat nějaký komentář, kdybych něco dělal špatně, tak mi to určitě, taky mi to určitě napište. Já budu rád i za kritiku, za jakýkoliv rady, co dělám blbě, co bych mohl dělat jinak a tak dále. To se vám líbí, nelíbí, takže mějte se suprově, mějte se fanfárově a užijte si života. Čau.